Ahoj, vítejte v šicím klubu. Mé jméno je Denča a miluju šití. A tohle video bude speciální, protože jsem si pro vás připravila detailní postup krok za krokem, jak si ušít tady tyhle krásné šaty. Šaty se jmenují Lara a střih jsem teda dělala sama, šila jsem je sama, takže je to kompletně moje vlastní tvorba. A pokud byste měli o střih na tyhle šaty zájem, můžete se mrknout dolů do popisku. Střih na tyhle šaty je ve dvou délkách, v mini délce a v midi délce. Tyhle krásné zelené šaty jsem šila pro svoji maminku. Jsem ráda, že jsem takhle mamce mohla udělat radost. Já myslím, že už jsem řekla všechno a můžeme teda začít šít. Pro správný tisk si na své tiskárně nastavte 100% měřítko tisku. Poté, co střih vytisknete, si nejprve zkontrolujte měřítko na úvodní straně. Poté střih sestavte a slepte. Okraje papíru nepřekrývejte ani nestříhejte. Drobné mezery jsou normální a záměrné. Já osobně začínám tím, že si nejprve slepím jednotlivé řady. Každá řada se skládá ze 4 listů papíru. Až mám hotové všechny řady, slepím je dohromady. Součástí střihu je i tabulka velikostí, kde květinky ukazují míry těla. Střih vystřihněte podél linie, která odpovídá vašim tělesným mírám. Přídavky na švy nejsou ve střihu zahrnuty. Přidejte si podle vlastní preference nebo použijte hodnoty uvedené v e-booku Šaty Lara. Nejprve si připravte podsádku. Aby byla pevnější, nažehlete na rubovou stranu dílu podsádky v lizelí. Podsádku zatím odložte a pokračujte na živůtek. Na předním dílu sešijte prsní a pasové záševky. Začněte šít od kraje látky směrem ke špičce záševku. Na konci nezapošívejte. Nitě zauzlujte ručně. Stejným způsobem sešijte ramení a pasové záševky na zadním dílu. Poté všechny záševky zažehlete. Ramení a pasové směrem k bočním švům, prsní záševky směrem dolů. Jakmile jsou všechny záševky hotové, položte přední a zadní díl živůtku lícem k líci, našpendlete ramení švy, sešijte a začistěte švové přídavky. Poté je zažehlete směrem k zadnímu dílu. Poté našpendlete přední a zadní díl živůtku v bočních švech. Opět sešijte, začistěte a švové přídavky zažehlete směrem k zadnímu dílu. Nyní si připravte rukávy. Začněte navolňováním rukávové hlavice. Nastavte délku stehu na 4 mm a snižte napětí nitě. Ušijte 2 řady pomocných stehů v přídavku na šev. Od nástřihové značky k nástřihové značce. Na konci nezapošívejte. Jemně zatáhněte za spodní nitě, aby se látka lehce navolnila. Nechceme, aby se pod odšití na lícové straně tvořily záhyby. Řasení v tomto případě slouží jen k tomu, aby rukáv hezky zapadl do průramku. Poté našpendlete boční strany rukávu lícem k líci. Sešijte, začistěte a přídavky zažehlete směrem k zadní části rukávu. Rukáv vsaďte do průramku. Nejprve si našpendlete střed hlavice, nástřihové značky a boční šev. Poté našpendlete zbytek rukávu. Sešijte, začistěte přídavky na švy a zažehlete je směrem do rukávu. Teď přejdeme na sukni. Položte přední a zadní díl sukně lícem k líci, našpendlete boční švy, sešijte, začistěte a přídavky vyžehlete směrem k zadnímu dílu. Označte si místa, kde začne a skončí řasení. Nastavte délku stehu na 4 mm a snižte napětí nitě. Ušijte 2 řady pomocných stehů v přídavku na šev. Na začátku ani na konci nezapošívejte. Zatáhněte za spodní nit a látku nařazte tak, aby šířka sukně odpovídala šířce spodního okraje živůtku. Jakmile šířka sedí, našpendlete živůtek k sukni lícem k líci, sešijte, začistěte a přídavky zažehlete směrem do živůtku. Před všitím skrytého zipu začistěte středové, zadní švy i průkrčník. Začistěte všechny okraje přední i zadní podsádky. Položte je lícem k líci. Našpendlete v ramení švech, sešijte a švy rozžehlete.
Nyní se připravte na všití skrytého zipu. Odměřte si 1,2 cm od okraje průkrčníku a stejnou vzdálenost označte i na zipu. Označte si také na zadním středovém švu, kde vám bude končit zip. Od tohoto bodu směřte 2 cm nahoru a udělejte další značku. Zip se bude přišívat jen po tuto horní značku. Sešijte středový zadní šev sukně lícem k líci od spodního lemu po horní značku. Přídavky rozžehlete. Našpendlete lícovou stranu zipu k lícové straně středového švu. Vyměňte patku za zipovou a přešijte zip pomocným stehem až k horní značce. Doporučuji délku stehu 4 mm. Zapněte zip a zaznačte si značky na druhou stranu středového švu, aby vám tyto body hezky lícovaly. Stejným způsobem přišijte druhou stranu zipu. Před finálním šití se ujistěte, že se všechny body shodují. Vyměňte zipovou patku za patku pro neviditelný zip. Přišijte zip od výstřihu až těsně pod horní značku. A skrytý zip máme hotový. Našpendlete středové švy podsádky ke středovým švům zadního dílu, lícem k líci a sešijte. Poté našpendlete podsádku kolem výstřihu, lícem k líci. Špendlete nejprve v ramenních švech, pak po celém obvodu a sešijte. V oblasti výstřihu opatrně udělejte nástřihy do přídavku na šev, aby látka lépe ležela. Ustřihněte i místa, kde je více vrstev látky a opatrně zastřihněte rožky u zipu. Podsádku obraťte dovnitř výstřihu a přídavky zažehlete směrem k podsádce. Aby se vám podsádka nepřevracela, tak ji podšijte. Šijte rovným stehem 5 mm od švu směrem do podsádky. Není možné šití vést po celém průkrčníku. Šijte až dokud to jde. Na závěr založte spodní okraj sukni. Přehněte 1,5 cm, pak znovu 1,5 cm a prošijte po celém obvodu stehem o délce 4 mm. Stejně tak zpracujte i rukávy. Takže šaty máme hotové. Já vám moc děkuju, že jste dokoukali až sem. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že se vám líbí šaty. Pokud byste o střih na tyhle šaty měli zájem, určitě se podívejte dolů do popisku videa. Střih na tyhle šaty i s e-bookem je teda v angličtině, ale pokud byste ho chtěli přeložit do češtiny, určitě mi napište do komentáře. Pokud by o to byl zájem, určitě to udělám, to není problém. A jinak teda se budu na vás těšit příště u dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj!